Takže čau lidi, čau lidi. Dnešní video vám chceme ukázat naši vymyšlenou challenge, což je kumíková challenge. A ještě se fakt přímo omlouváme, venku hrozně fuká vítr, takže možná bude nějaký šumění. Jo. Takže co dnešní challenge nám potřeba, jsou takový gumíky, aby byly hlavně barevný. To ty kruty prostě. Nějaký takový to. Co Alberti, se ty koupit za 10 korun. A jdem na to, takže první věc, rozděláme si gumíky. No a tahle ta naše vymyšlená challenge vězí v tom, že vlastně budeme koštovat zvlášť nějaký gumíky a musíme uhádnout asi, co je to za chuť, nebo co nám to za příchuť připomíná. Jenom, že tady ty příchutě nejsou, myslím, že napsané. Nejsou, takže bude to boj proti boj. Takže až to si taká bereme modrý. Vlastně nějaký modrý. Modrý nějaký asi takovej to. Tak jo. 3, 2, 1, ten. Je pasta. Mně to připomíná strašně pastu. Ale strašně. Skvělý, jakože by... Pastový, pastová příchuť, to nová! Žlutý bonbon. Nebo? No, třeba já. To je citron. To je strašně kyselý. To je strašně kyselý. No tak asi je to fakt citron, no. Oranžovej. Teď. Pomeranč. Aha, pomeranč. To je eukalyptová příchuť. Eukalypt. A nezbožené, jsou to světlé, růžový, nějaký docela i bílý. Tak žádný druhej není. Je tady je. Vyšetřím to, teď. To nevím, co to je. Pojď ho dám malně na třešeně a vyšeně. Dobře, protože má jiná malinu. Mavě růžovej. Cherry. To je. Tady to tam něco drží, no? Jo. Čekaj. Teď. Já ho dám. Možná trošku vyšení. Ani vlastně ty všechny bonbony chutnají jak prostě normálně nikdo jakože pasty, ale jsou trošku naladněný, jakože není nějaké chemikálními, takže taky si vyberem zelený a ten tady jenom jeden, myslím, že? Nebo zkusíme nějaký druhý. Aha, no. Teď mu se tady rozpolíme, a nevím, to. Aha, rozpolím. Smeč gumíka. Doprčit. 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 Já jsem se kupovala. Gumíky. Takže je zelený gumík. Když se podíváte, tak je tady mega moc z oranžů. Ale pak jako mega moc. To bolí. Takový kyselý až sladký. No a zbytek bonbonu nám zbylo, takže takhle. Pokud se vám naše další video líbilo, tak nezapomeňte hlavně dát like a odběr, takže my se vám loučíme u dalšího videa. Česák! A